váze 49 kg. A víte, bys měla nějaký... Každý z vás má možnost vsadit pouhých 10 Kč a správně typující sázející si může odnést až 17 Kč. A nyní máte hodinu a půl na uzavření posledních sázek. Vyšší informace o pravidlech najdete v našem sázku Sázková kancelář uprostřed louky. Zápasy začínají ve 3 hodiny. Přejeme vám hodně štěstí. Složená z dvou profesorek, Ivany Šafránkové a Jany Polákové. A dvou studentek, Ivety Vilové a Pavlíny Kozákové. A teď už je čas představit... Dá, jen zármutek mám, proč mi víno chutná, jak hlína a blín, proč jen já jsem tak smutná. Měl by v pohrát klavír a vlád černý flér vedne mnou těsnit jen církevní chor, proč mi stále studí tísní ten hlad a hele, Zbindio, už zpívá Peťa, poslouchej. Thank you.